Tak, zdravím vás, milí přátelé z Black Lotusu před novou sadou, jak už se stává pomalu tradicí, s Arnoštem a se mnou s nezavřenou hubou. Chtěl bych vám přivítat u už pravidelného opravdu rekapitulace, ale spíš takového náhledu toho, jak vypadá naše nová edice, co nám všechno přinesla, a udělali jsme to už taky v takovém tradičním duchu, to znamená, nejprve si projdeme všechny nové schopnosti, které v té edici jsou. Ukážeme si to na nějakých limited commonech, s kterými se budeme potkávat na draftu. A v druhé polovině toho rozboru se potom podíváme na zajímavé rarity, které se pokusíme najít, protože naše úspěšnost hledání kvalitních raritních kousků, které by ovlivnily dvojku, je velmi malá. Co si budeme říkat? To si nemyslím. Ale minule se nám podařilo velice dobře s pokaňhat Painful Truth, který potom dneska všichni hrajou nadšeně. Říkal si před chviličkou, že jsme netrefili Jacka, teď máme takové... Mě mrzí, že jsme nedali, já jsem viděl, že ta karta bude dobrá, ale tam těch Planeswalkerů bylo 5 a hrajou se politicky všichni, jo, takže já jsem tam vybral tehda 2 a kdybych samozřejmě tušil, že ten Jace dojde kvality nebo ceny starého Jace TMS, tak bych ho tam samozřejmě dal, ale tuhle představu jsem teda určitě tuhle neměl. Si neměl. Tak co vám řekneme o nové sadě Out of the Gatewatch? Je to druhá edice Battle for Zendikar bloku, to znamená Limited se bude hrát společně těma dvěma edicema. Já jsem byl teda dneska překvapený zjištěním, že až se to bude draftovat, tak asi jste si už všichni všimli na ten, nebo zvykli na ten formát. Nejprve se draftuje ta druhá edice a pak ta první. Já jsem stará škola, který to měl ještě opačně. Ale tady ještě navíc změna. Tady je klíčová změna, protože od této edice se bude draftovat dvakrát to nový a jenom jednou to starý. Mně to přijde zvláštní, protože ta nová edice má méně karet než ta stará. Aha. Takže ta variabilita bude taková divná, no ale v každém případě prostě to tak je. A zkoušíme, uvidíme. My jsme si zkusili, že už jeden drafťák tady. Ale na počítači, než bychom tady rozbalovali boosty, to vypadá jako, že jsme už si zkusili. Já jsem tak jako tak chtěl, kdo se chytne, víš, kdo zase zabere. Takže ta nová sada je teda druhá edice a poslední edice v tomto bloku. Mm-hmm. Je to tak, prelízko se nám blíží, proto i my tady chvátáme s naším videem. 15.1. Ty říkáš 15.1., ale ono to z 15. na 16. a jsme přesnější. Ať nás nikdo nechytne, jakože to děláme v pátek, tak ne. Tak v pátek... Začneme registrovat. Začneme registrovat. 23.00. Tak nějak. Rozbalíme karty, aby se 0.01 zahájilo, jo, standardně. Noční pre-release, který má u nás poměrně velký úspěch, to, že se hraje v noci a že lidi si opravdu, jak na noční premiéru do kina, tak do si kina. Můžou přijít tadyhle místo na noční premiéru Hvězdných válek, jak na noční premiéru Out of the Gatewatch. Je to tak. Datum prodeje je o týden později, to je klasika. Zase nějaké launch promo, je to jasný. A jak už si naznačil, 180, ta sada je menší. Je to sada je menší, 184 karet a ještě mám pocit, že já jsem dělal různý počty, někdy bylo 186, někdy 184, to je způsobené tím, že tak uděláme průměr ty do 185. Wastys mají dva rozdílné obrázky a ještě jsou v nějakých těch pekách, jsou Wastys, které nejsou celou obrázkové, ale jsou ty ale klasické oni vždycky poloviční. Jako kdyby počítají bez těch variant. Stejně jako bylo v tom případě by bylo, že to je 183, ale... Stejně jako bylo u Homelandu, Fallen Empires, které jsme teďka naváděli na náš shopík po 100 letech, tak tam jsou taky varianty a taky je nepočítají v podstatě do celkového počtu, ale to už je takovej drobnej detail. Můžeme se posunout. Posuneme se na obrázky a první, čím musíme začít, je to, čím jsme skončili minulé video. A opět ještě teda návrat k co je to colorless mana. My jsme to už probrali teda v minulém pravidlovém příspěvku. Ano, ale? A já bych to chtěl ještě jednou zrekapitulovat, připomenout blesku, jak to teda funguje, ale velice stručně. Jdi do toho. Takže ten nový znak té colorless many znamená, že jí musíte zaplatit colorless mana zdrojem. Všechny staré země budou eratovány Oracle texty na to, že místo jedné v kolečku nebo dvou v kolečku budou dávat tady tu značku, tam jak to vidíte na tom Unknown Shores. Unknown Shores je zrovna reprint, proto jsem to vlastně vybral, nějaké země, která už by si byla, a tady opravdu je vidět, že se to přepsalo na to, že ta značka reprezentuje bezbarvou manu. Místo té jedničky v kolečku, teď bude toto, na Urza's Tower budou tři ty podivné značky. Nemohu nesouhlasit, Kozilek mi připomíná Ironmana.
Mě na tom jediné, co na tom zaujalo, je to, že teda samozřejmě vydali zemi, která dává tu bezbarvou manu jenom tak, jakože, ale že to je basic lenda. To znamená, že to fakt bude hledat vším možným, co za historii Magicu hledala basic země. To myslíš, znamená, jako ty fečky pro chudé? Třeba. No. Třeba fečka pro chudé, ano. Evolving Wilda, Rampant Growth, nevím, co jsme schopni všechno vymyslet. A ještě druhou věc, která k tomu je nutné říct, a to si myslím, že to tady patří, a to, že ta, tím, že to je basic lenda, tak to nemusím hrát balíčku jenom čtyřikrát, ale můžu to hrát víckrát. Takže po pěti kartách za celou historii Magicu, Mountain Plains, tam Les Ostrov, přichází šestá karta, kterou můžu hrát takhle. Vícekrát v balíčku. No, tam jsou někdy krysy, co jsem mohl hrát víckrát, ale to, tak jsem zase, asi se unáhlil a přehnal jsem to, ale v každém případě je to teda šestý typ basic lendy po těch pěti. Jo. Určitě budou vznikat samozřejmě nějaké třecí rozhodcovské plochy, co, kde, jak, co s tím zahrát, co nezahrát, takže dávat akorát pozor při tom prvku, no, nic k tomu. A prvku je právě proto, abychom se s tím seznámili, je to v podstatě obyčejný regulár, takže tam snad abychom asi... Abychom se pohádali, která ta ability tam co dělá. To nesmíš zahrát, to nemůžeš tady z toho platit, můžu. Tak. Tak. Takže Kozilka jsme jinak už reklamovali v předchozím videu tady, co se týče kvality té karty. 10 many, bude to lepší než Vlamok? Ne. Ale tady si lížíš obrovské množství karet. Tak se lízní. Je to lepší si líznout si 5 než zabít 2 permanenty? No nevím. To se uvidí. Já to nedokážu posoudit, ale já jsem tady v těch... Mě vždycky berte jako kdyby naopak, jo? Takže co já řeknu, tak berte přesně opačně a máte velkou pravděpodobnost, že si trefíte. Já jsem se díval na Vánoci na Nesmrtelnou tetu a tam Hanzlík vždycky, když ona řekla ano, tak dělal ne. Takže to je Richard. A ten král to na toho rozumu moc nepobral v té pohádce. Ale mně se ta karta líbí. V každém případě jediné, co mi přijde zvláštní, je, že obě ty top karty i u Lamoch i Kozilek stojí 10 many, no. A že to prostě nemůže člověk hrát nějak po křivce nebo nějak prostě, když se hitnu 10. manu, tak může hrát tohle a nebo tohle. Já bych čekal, že když prostě bude nějaká rampa, takže to nebude stát 9, 10, 11 nebo něco takového, že jsem si ale tady prostě nemám žádnou variabilitu toho jinak než 10 nebo nic. Ano. To je zvláštní. No. Tak. Dobrá. Takže tolik k colorless maně, doufám, že chápete, jak to funguje. A že opravdu to musíte platit všechny tyhle značky, speciálně bezbarvým zdravím, v žádném případě nic barevného, červená, modrá, bílá, zelená, ani žlutá nefunguje. Nefunguje. Tak jo. No a teď nové schopnosti té edice. Já jsem, jak to říct, překvapen tím, že zase jako o jejich oblíbeným zvykem nám dali výbornou abilitu kohort, kterou když tam nebude napsaná, tak se nic nestane. Takže prostě zase vymysleli nějaké další klíčová slova, a aby se ty texty, mně to připadá, zkomplikovaly. Prostě nechápu, proč to tam prostě není bez toho. Tak vzpomínej, já jsem se ti zeptala, co je vlastně ten kohort, a ty jsi mi řekl, to nečtič, až co to je, co je za to. Co je zatím, no. Ale, co je za tou pomlčkou. Ale to je strašný, tak to už za posledních, já nevím, kolik edic to prostě přibylo tolik zbytečných klíčů. A to oni to dělají asi, já nevím, proč, kvůli začátečníkům, nebo a nevím. Pro začátečníky to je jenom komplikovanější, ne, že tam je nějaká... Tak a proč to dělají pro tebe, aby to bylo komplikovanější? Já tomu prostě nerozumím, to je americká logika, to nehledej. V Američanech nehledej logiku. Ale co mně přijde zvláštní je, že to je vlastně druhá sada toho bloku a že bych očekával, že to bude interagovat spolu, že ty předchozí karty z Battle for Zendikarem, že ty schopnosti tam zase budou. To znamená, že uvidíme Ingest, uvidíme Awaken, uvidíme, co ještě bylo, procesory. No. Tam nic takového není. V té edici není jediný Ingest, jediný Awaken, jediný procesor, je tam nějaký zvláštní karta, která nějaký oživí tu zemi. Ale že by tam byl opravdu něco našem napsaný Awaken, proč? Vždycky, když byl celý ten blok, tak ty karty byly v, nebo ty schopnosti byly ve všech těch různých edicích. A tak buď rád, že tam máš aspoň Elíky. No a tak tady, zatímco tam byl Elíci a Relí, tak tady je Elíci a Kohort. No, jo. Relí tam taky není mimochodem. Jo. No, tak jsi smoláš, no, tak prostě nemůžeš kombit jako tak. Co? No. No dobře. A takže celý kohort spočívá v tom, že to je aktivační abilita, to jsme tady rozebrali minule, co to je. To znamená, tapnu tu potvoru, která ten kohort má, tapnu k tomu dalšího untaplého elaje a něco udělám, to, co je za tou dvojtečku.
přijde mi, že ty karty jsou víceméně vyvážené manově, že jakoby je to nějaká malá schopnost té karty a že, já nevím, je tam dvoumanová 2-2, tady dvoumanová 2-1, first strike, pětimanová 4-4, prostě takový klasický poměr a tohle je tam takový malý bonus navíc, moc by do toho si nesliboval. Navíc mi tam ani nepřijde, že tam jsou nějaké karty, které by jako měly signifikantní pohled na hru, je tam nějaká rarita, která dělá dobrova zombie, ale jinak nic. Průměrná schopnost. To neviděl, nevím, co se o tom myslíš ty, ale... Já nevím, já jsem si v hlavě rozebíral, že tady používáš cizí slovíčko jako signifikantní, nebo co to bylo. Významné. Já jsem si to jako tak nějak přeložil, ale ano, jako... Ano, jako, já nevím, no, tak já ty Aliky moc nedraftoval, tak já jsem takovej, víš... Tak, teď je zajímavý, protože to není, že by ta sada doplňovala tu předchozí a že bychom měli dva boostery toho starého a jenom jeden booster toho nového a mělo to doplňovat. Teď to na tom budeme muset stavět. To doplňovat bude ta velká sada, která je předchozí. A tam ani nemůžeš počítat s komonou nějakou, že by ti přišla, protože ve velké sadě, kde je toho hodně, tak najednou prostě bude jenom 8 boosterů z tohohle a tam nemůžeš počítat s tím, že ti z té sady něco dojde. No. Když bude vrát někdo prostě červeno, tak se vezme toho Alika, protože je červený a je v té obarvě, že? No a to, že... Protože je ve třetí, může tam ukovaný a ještě nemusí to přes něho projít, no. Já nevím. Rally prostě bude o hodně horší, protože těch haliků, já nevím, jak to tam, ty interakce, že tady nic žádný spouštění nebude. To samý třeba ten ingest plus procesor. Já budu mít jednu sadu, kde budou ingesty, kolik jich dostanu? Dva? A k tomu jednoho procesora, na tom se nedá nic stavět. No. A tady v téhle edici to není, jo, takže prostě já tomu nerozumím. To je, připadá mi to prostě zvláštní a to je jedno, to jsme tady řešili už minule na tom pre-release, že prostě mi přijde, že ty skupiny, které tvoří ty bloky a ty edice a jako tak, že spolu sebou nekomunikujou a tohle mi připadá jako další podpis tady pod tohle, jo, ale jinak ta sada v globálu bych řekl, že bude velice pěkná, bude zábavná a bude tam spoustu věcí, které nás určitě budou bavit. To mě tak jako na okraj tady tohohle z toho. No takže kohortu jsme asi probrali prostě nějaká taková dlouhá. A ty si vybíral teďka ty Aliky podle čeho? Zdá se ti, že jsou to ty nejlepší z těch lepších, nebo jenom jsi to tam prostě nasázel? No já nevím, jestli tam jsou nejlepší z těch lepších. Já jsem chtěl komunit Ankavon, ať vidíme něco z draftu, no. Že to opravdu je 2-4, 2-1, něco takového. Je to skrz to spektrum. Myslím, že modrýho z kohortu jsem nenašel, ale jinak jako prostě ve všech těch barvách tam něco takového je. Ale že by tam bylo něco, že by to jako dominovalo nad tím formátem. A teď mě napadla Wild Mongrel třeba, který kdysi, když by dávno byla zelená ta dvojka, která je úplně celá svět, ten komando jako klíčový. Tak nic takového jsem tam jako kohortu neviděl. Jo. Takže mi to ne... Takže jsi prostě jako vybral... Vybral jsem z každé barvy něco, ano, a tak abychom tady viděli různé možnosti. Jo. Je tam bílej barva koní, který přidává dva životy, nebo něco takového. Prostě něco, co tapuje, tapnout i svoji potvoru a vlastně to tady vidíme, že to je ten tapovač. Tady tapne ještě svojho Alika. Ale abys musel jako dvě tapovat, abys tapl jednu. A to je asi má smysl v době, no právě. A to má smysl v době, kdyby soupeř měl, já nevím, 4-4 letadlo, na který nemám odpověď, tak můžu vzít dvě svoje pozemní potvory a vymám se jeho letadlo z toho, ale jak si nedovedu představit, že bych třeba toto jako vůbec chtěl používat. Nevím, jako milý malý bonus na kartě, nic výrazného. Ano. Dobrá. Posuneme se k další schopnosti, support. No tak všude jinde bylo napsané day 2 country na dvě potvory a tady nám se to vymysleli teda ten support, o tom už se nebudeme zmiňovat, no prostě dáváte dva country, nebo x country podle toho, jak dáváte. Ježišmarja, mně se zase povedlo to, co už se mi povedlo jednou při nějaké předchozí edici, já jsem dal support 2, support 2, support 2. A já jsem četl jako tu pánek. Support 2? Jak kdyby tam muselo být, ne, prosím vás, je i support 3, je support 6 na nějaké raritě. Prostě je tam, položte příslušný počet +1/+1 žetonů na targetované potvory vaše a ten support, kolik tam je, tak tolik, na tolik potvor to dáte. A ještě bych chtěl říct klíčovou věc, na té myši to není vidět, protože tam je +1/+1 counter na dvě vaše bytosti, ale na těch ostatních bytostech je napsaný Adr. Ano. To klíčové, takže on to nepřidá sobě, jo? Samozřejmě myš asi to ne, sám se sobě přidávat nemůže, ale ty bytosti mají na sobě napsané, že to dáváte těm ostatním, ne sobě. Aha, já jsem si to všimnul, jak jsem o tom začal, tak se mi to tady jako, jo. To je dobrý vědět, no, ať se stane, že prostě, takže Raptor jako pěkně přijde za 5 mali 2 flying a posílí dvě vaše další potvory, ale sebe ne, není to 3-3 lítečka. Ty jsi mi to trošičku snížil tady to. No, tím se to zhoršilo, že? No. Kdyby ten Raptor posílil sebe a vedle stojící potvoru, tak bych řekl, že je o hodně lepší, no, ale tak takhle musíte mít dvě další příšerky a za 5 mali do 2 flying. Tak je to taková support
není to, že by to bylo něco nosného, co bys chtěl jako kdyby a priorně... No, je to právě jenom podpora, no. No. Tak jo, tak jo. Takže to je tohle část. A teď třetí schopnost. A tady jediné mi přijde, že to klíčové slovo vůbec má smysl. Jo, protože fakt ty texty by byly asi dlouhoučky. A je mi se to líbí, tahle schopnost? Proti předchozím ano. Já poklumě. Jsem to na začátku špatně četl, já se ti přiznám. A co jsi tam četl? Já jsem tam totiž, já neumím číst, jo, tak já jsem tam četl cost if a já jsem četl jenom teammate. A říkám, proč udělali nějakou schopnost jenom do 2HG? Ale tam to je if you, ano. Ano, tak karta spouští jak druhý spell, jak za vás, tak za vašeho spoluhráče. K 2HG se za chvíličku vrátím, ale co se týče single hry, klasické, prostě v momentě, když už jste to kolo seslali něco předtím, tak vám to spustí ten efekt a můžete tu kartu hrát místo toho drahého casting costu za ten slavnější surge. Mně se první, co mě napadne, je něco samozřejmě jednoduchého nulamanového ornitoptery, Gitaxian proby a nevím, co se tam na limitedu je tam ta tyčička jenom malička, co ti dá plus 1 plus 0, co je za... To nekrypen, myslíš? Aha. No, tak samozřejmě to je... Jako když budeš jako... No, nevím, no, tak tohle, ta karta, já vím. No. Ta karta přijde samozřejmě špatná, a když ty jako toho s tebou souhlasím, ale hrát nulamanový jako equipment, který dává plus 1 plus 0, je hrozný. A kvůli toho, abych si jednou slevnil surge, že by se ta karta dala aspoň vracet a vykládat znova, takže bych to jako pouštil pořád, tak zlevňoval si každý surge, to by možná mělo smysl. Ale udělat to jednou, to je zvláštní. Souhlasím s tebou. My jsme teďka nadraftovali zajímavý modro-červený a právě s tou prostřední kartou, že jo, kdy jsme tam měli blesky za dvě many, dvě damage, že jo, tak tu v podstatě sešlete jednak ten blesk, ale jednak sešlete i tady tu sfingu, což jako si myslím, že může být dobré. Ta tyčka je brutální, co si budeme, že jo, když si všimnete, tak na surge je 1x, tam nahoře je 2x, takže už se v podstatě vyplatí při nějaké... Zahraju nějaký levný kouzlo za jednu, za dvě many a potom ten zbytek prostě ten zbytek, buď dvě soupeře nejlepší potvory, nebo nejlepší potvora do hlavy, to je prostě brutální. A i ten bushwhacker, mi připomíná starýho bushwhackera, prostě dáte haste, fouknete všechny vaše bytosti do spanu. Protože ta karta je papírově, bych řekl, že je velice dobrá, dokonce si dobře představí nějakým goblináku normálně, protože člověk zahraje jednomanového goblina a následující tímhle je to fakt super. A tímhle no, a když si to vezmeš, jako dá ti plus jedna, haste, že jo, soupeř si myslí, jak je safe a najednou je pod těma kýčkama. No. Protože prostě to klasický bushwalker, sice trošičku jináčí. Ale jo, ten... Důvodně si myslím, že tohle otočím v, jak se to jmenuje, Abort of Keral Keep a... Aha, jo. A jedeš, no. Jedeš, prostě... protože zahrál si toho Abota, zahraješ teďka tady toto za další dvě a ve čtvrtým kole, dobrý den, může být... Je to dobře, no. Dobře malováno. A teď ta druhá část, a to je 2HG, oni slibovali, že ta edice bude prostě jakoby... Mně se ti líbilo, já vám jenom přátelé, taková vsuvka, co Wizardi udělali, ty se k tomu vrátíš. Ale oni teprve teď asi možná přišli na to, že se může hrát 2HG, a nevím proč. A poslali takhle velký prostě k tomu plakát, aby nás poučili, jak se hraje 2HG. Tak jsem se zase jako tak trošičku... No, tak já jsem ještě hrál jako jediný historický pro tur 2HG a byl velice zábavný a... Pak už ten formát nikdy neudělali, moc na sebe ani nevidím. Jako pro tour ne, ale jako GPčko jo. To GPčko bylo předtím, AG pro tour. Jo? Mm-hmm. To kvalifikovalo Amsterdam, který vyhrál 50 jo. A Aťko, takže to bylo předtím a bylo to kvalifikace na ten 2HG pro tour. Ale v každém případě máme 2HG pro tour, ne, samozřejmě 2HG prvko máme v neděli. Myslím, že to uvidíme v akci, bude to super, bude to zábavný. Myslím, že určitě ty balíky to bude obzvlášňovat a rozhodně posilovat, jako ten Fall of Titans, že jo, to vidíš, protože tam v podstatě vždycky musíš něco zahrát. Tam jsou i pěkný komunky, prostě 3-2 menace, který stojí dvě many, tuším, jako tak prostě spoluhráč vedle vás něco zahraje, vy tam dáte levnou kvalitní bytost a má to vliv. Nebo myslíš bushwalkera. Nebo. A teď jedeš. Ne. Dobrá. Takže tolik téhle schopnosti a to jsou vlastně tři nové věci, které ta sada nabízí, když si odmyslím od té Renaultoidní many. Jo, Renaulto mana. Jo. Tak. Můžeme dál? Nebo ještě chceš tomu něco říct? Já bych, co se týče draftu a tak,
Já si vážně nedokážu představit, jak to bude vypadat. Přibude nám to dost podobně jako ta předchozí edice, to znamená, že půjde se nadraftovat libovolná dvojbarva, bude to chtít konzistentní manu a bude to chtít asi nějaké ty zdroje té nové bezbarvé many. Nečekal bych o to, že se budou hrát nějaké vícebarevné balíčky, tam ty karty na to ani nejsou stvořeny. A jediná věc, která mě na tom ještě zaujala, je to, že v každém tom boostru, jako vždycky bývala basic země, tak samozřejmě zase bude taková ta velká textless země, stejná jako byla v té předchozí, v tom Battle for Zendikar. A buď tam bude tahle země, a nebo Wastis. A já jsem to je právě to, co jsem nepochopil, jestli tam bude Wastis jako na úkor té basic landy, anebo Wastis je prostě normálně karta, která bude komu na boostru. To jsem taky nepochopil, když jsme draftovali, jak to tam bylo. Tam to bylo jako kdyby místo komony. Já můžu to tam mít jakkoliv, já s tebou souhlasím. Já jsem to dneska tu informaci dost dlouho hledal, možná jsem blbej a nenašel jsem jenom, ale nejsem si vědom toho, že by to, že by, ne, tak já si myslím, že možná jsem fakt nehledal na správných stránkách, ale Google to neuměl, rozumím, jsem to jako se snažil, ale takže tuhle informaci prostě nevím. V každém případě ty nové Wastis tam budou, a jestli budou na kamenovém slotu, nebo jestli tam budou místo té basic landy, je to dost důležitá informace podle mě, protože když to budete draftovat, tak je potřeba, když člověk si postaví balíček na těch devoidových kartách a na těch kartách, které budou tu bezbarvou manu potřebovat, tak je prostě nutný nějaký tam ty země najít. Jedna věc, které jsem si všiml, takové možná pro mě nechtěné, když jsme teďka společně draftovali, že tam se strašně hodně ty karty opakovaly. Tím, jak jsi to říkal, naznačil... Je to malá edice. Na tom je to malá edice a jako prostě, když už budete druhý booster ze stejné malé sady, tak se mi zdálo, a teď se tak jako uvědomuji, že si to nebude pořád jako kdyby pro ty lidi stejný a... To je to, čeho se bojím. Já jsem teda pamatuju draft 3x Colt Snap, to bylo asi nejhorší, co byla ještě menší než je toto a draft to 3x. Ono to na to teda bylo postavené, když tam byly takové ty karty, když máte víckrát všechno stejný, jo, tak to něco s to interagovalo, ale v každém případě osobně bych preferoval ten formát opačně 1+2, no ale to není na mě, že jo. Takže v každém případě prostě, aby jsme si nalili čistého vína, takhle bude vypadat draft teďka nejbližší 3 měsíce. Asi no. Do dubna. No. Dobrá. Tak a teď v druhé polovině našeho videa, která bude možná trochu delší než ta první, bych chtěl ukázat zajímavé karty všeho možného typu, které nás podle mě čekají na konstruktor, protože já jsem rád, že to se vyvinulo směrem, který ten Magic měl poslední 2 roky, kdy už od Khans of Tarkir vycházelo spousta pěkných karet. A minule v tom Battle for Zendikar byli, jak jsme se tady zhodli, mana pool, pár nějakých hrary a ten zbytek máte za sebou poslední 3 měsíce standardu s tou novou edicí a mi připadá, že kromě nového mana poolu, jednoho Ulamoga, jednoho Painful Truthu, myslíme možná ještě 4 karty, které takhle rychle řekneme, a tam v té edici nic nebylo. No. Tak teďka mi připadá, že v téhle sadě je spousta pěkných karet, které ovlivní Constructed standard a který se budou hrát. A mi připadá, že čím je víc karet na deck building, tím je víc kombinací, tím je to zajímavější a prostě ten Magic je zábavnější. Tak jdeme na to. Já jsem to vždycky pojel po takových trojicích. Tady jsou mně připadají 3 nejhezčí levní Eldrazi, které v té sadě jsou. Myslíš levní jako cenově nebo ne, manově? Myslím, že manově, že jako nechtěl jsem 10, nebo 12, 10 manového jsme dali na první obrazovku, tak tady vidíme něco jiného. Eldrazi. I když ten pojmenovej může skončit jako 12-12 nebo 10-10. Jak si ta karta líbí? Vždyť jsme se o tom bavili, já vím, že pro diváky tady hraješ to Japonsko nebo Čínu, ale jako prostě tohle je strašně pěkné. Nebo nestrašně, ale dám to pěkné. Po křivce v druhém kole, když nakopnu něco jedeš, drahýho a jedeš. Přesně tak, dám Oblivion Saura a 5-8. Ano, a jedu. A výborně, pak zase Ulamog, ano, 10-10, jedu. Ano, jedu. Za mě vynikající. Nepýtám se, ano, za mě taky. To se ještě vlastně teoreticky, kdyby nevím, co se to dá udělat z toho Eldrazi spawnu, obětovat na manu, kdyby se to potřebovali fakt extrémně nutně manu, se nevím z jakých okolností, ale může se to stát. Může se to stát. A to je tahle věc. Viděl jsem pěkný kombo, nevím, jestli jsem ti říkal, Phyrexian Dreadnought za 1 manu 12-12 Trample. Ano, ano, to jsme tak nějak si tady dovodili, že to může Miráží. Být hodně rychlovka. No. 12-12. 12-12. A konec konců se dá s tímhle, s tím ten 12-12 Trample zaplatit, aby zůstal Trample, pokud potřebujete Trample za tuhle cenu. Tak, to
to je tahle karta. Co si myslíš o tom levým Thornocir? Já jsem sledoval, teda se přiznám, vývoj ceny té karty, protože jsem ten pragmatik a pořád nám to pěkně stoupínka a stoupínka a připadá mi to jako kdyby zajímavé. Nevím, co k tomu víc jako... Mně se ta karta strašlivě líbí, jako fakt strašlivě. Protože jako ty se zbavíš jako kdyby... To se nikdy nevrátí, že jo, a to, že si lízne. Už jako kdyby v té fázi nemusí jako kdyby rozhodovat. Máte rádi Vendilion kliku? No. To je v podstatě ano. Takže Vendilion klika vezme, samozřejmě tam je ten flash a tento, že můžete zahrát jako, jako v soupeřově drostepu. Je to v jiném levelu. To je levelu, jiná úroveň. Ale souhlasím s tebou. Tohle vezme soupeři nejlepší kartu z ruky. Ano. Jak ty správně říkáš, nikdy se mu ta karta nevrátí zpátky. Ano. Takže v drtivé většině případů to, co si potom jednoho dne, se tohohle zbaví, lízne, bude řádově horší než to, co jste vybrali. Ano. A při nejhorším to bude stejně dobré. Tak. Takže no, prostě jako... A pěkný poměrce na výkon za 4 mana, 4-4 krásný, to je jako poměrce na výkon je super a k tomu ta schopnost neuvěřitelný, vynikající karta. To placení tou colorless manou je samozřejmě obrovská restrikce, ano, my si asi teďka v tomto momentě nedokážeme uvědomit, jak přísná ta podmínka je. Já vůbec ne. Ale když se podíváte na aktuální standard, tak všechny, my jsme to tady probírali minule, všechny ty balíčky hrají Basic země, fečka na dvojbarevnou ano. zemi, fečka na dvoubarevnou zemi, nebo Manlandy. Řekněte mi, kolik se tam hraje těch Llanowar, Wastes, Battlefield, Forge a těchto věcí, podle mě nic. A samozřejmě, když si takhle věci budete chtít dát do balíčku, tak budete muset si hodně zkazit ten mana pool, protože ty Llanowar, Wastes už samozřejmě nespouští tu fečku tak dobře, protože prostě ta fečka už nebude umět hledat tu dvoubarevnou zemi, protože potřebuje to dělat basic fečka. A tu Llanowar, Wastes tam nebyla nikdy místo, že? Teď najednou budete mít potřebu hrát tu zemi. Takže naroste určitě poptávka mít v manapulu nějaký tyhle zdroje. Jaký to bude mít vliv, dopad na to, to si nedou představit. Teď samozřejmě možná některé balíky to budou platit těma 1-1 Eldrazi s pónama. Těžko soudit, no. Prostě co to udělá, podle mě to bude veliký, na malou sadu to bude mít výrazný dopad na standard. Pokud ty karty budete chtít hrát, budete muset mít dostatek těch zdrojů. Prostě vezmu si Abzana, budu muset mít já nevím, plátnu 6 až 8 Llanowar, Wastes a Caves of Koilos, to bude dost přísný, no. Takže uvidíme, no. A co ten druhý, Meteor Reshaper? Tak ty si vybral ty dobrý kusy, tak jako co ti mám jako říkat, jako, že to je špatný, ne, já jsem že chtěl, to nechci... Já jsem chtěl vybrat dobrý karty, že no, tak... o tom to bylo. A tady taky, že to je poměr, cena výkon za 3 mají 3 pěkný a ta karta... No. Tam si líznete další příběh levnej permanent, tak jsem do hry, to je fantastický. Když tam budeš hrát čtyřikrát, tak se může stát, že si otočíš to sami, dáš tam to sami, zase to zemře a zase, takže jako kdyby odfiltrováváš to, co máš v tom balíčku, ty proděl k něčemu, co strašně chceš. A když to jako je dražší, no tak si to dám ty do ruky a zahraju si to později, no, tak jako promiň, no, sorry, oblouvám se. A teď si představ, že zautočíš a Borec ti dá Collective Company. Jo. Otočí, tohle položí do hry, zablokuje celý tvůj útok no. A ještě se mu tam skočí zpátky za ně náhrada. No. To je neskutečné. No, no. Takže to bude taky pro mě vynikající poměrce na výkon, karetní výhoda. Nehledě moc pěkný obrázek to má úplně ta vpravo. To se mi líbí, jako, že to má tak červeně agresivně, víš? Jako. Jo, tak se vidí, jak dopadneš. Jo. Ale jako, vymysleli to pěkně, co na to říct, že jako, ty karty jsou pěkné. Že? Je to tak. Jsou takové jako monoidní. Mongoloidní, ale že si s tím jako dá dobře vyhrát, že jo? Když kdo prostě, to co jsi říkal ty, prostě sacrificní, udělej něco, jo, tak a najednou, ej, to, to chci od Magicu, aby to prostě ty karty různě spolupracovaly, nabízely obrovské množství věcí, deck building, co všechno, jak to interagovat, to výborně, tohle jsem si představil, tohle mě ta předchozí sadě chybělo. Tak. Můžeme dál jako? Ano. A teď to je i v barevný maně. Barevňáci, ne barevňáci v podstatě, ano, že? Jo. Devoidové potvory v různých barvách, které taky se mi strašně líbí. Bearer of Silence, to je jak Flame Tonkavu. 2-1 Flying, představ si to bez toho textu. 2-1 Flying, cannot block za 2 many. To je v pohodě, když zůstanu skřiplej na maně, no. Tak mám pořád relevantní nějaké tělo. A samozřejmě na té když zaplatím 4 many, čímž je teda jedna je ta bezbarva, tak to je come into play efekt a nekratál víceméně. Teda soupeř dostane možnost si vybrat, jo? Ale tak víme, jak vypadá konstrukty. Vy položíte potvoru, já mu ji zabiju, on položí potvoru, já mu ji zabiju, na tom konstrukty jsou dvě potvory. A potom jdeme do vysokých křivek, položíme tu 10, 10, 12, 12 a on ti řekne, no tak si to pohřbí, ty brdě, Láďo.
Tak to si myslím, že už jako se moc nemusí nastat, ale nejhorší moci, který jsme se o tom bavili, na tom kozílku vylízne k tomu plnou ruku, takže on si dá dalšího, jo. Ale, ne, ale tam už bych to neviděl, ty momenty, že super začne hrát desetima nový kosty, tak to je konec. Ale v beatdown proti beatdownu mi to připadá prostě, zautočíme, vyměníme, ty si dáš do bloku si Jerina, já zahraju za čtyři many tohle, obětuj si Jerina a jedu, to mě připadá strašně super. Jakože ještě s flashem to zelený mrštvo, jo? To zelený mrštvo má několik využití. Flash, jak ty říkáš, představte si, dostanete Wrath of God efekt. Zase za tři many, ty broďo, Láďo. No? Za tři many 3-3. To bych hrál jako, kdyby tam, možná tam to nebylo, ty brďo. Ano, ta karta má dva použití, jedno je v takovým tom Nantuko Husk balíčku, kde můžete všechno obětovat, zahrajete tady, dostanete hromadu banového smetí, které ještě můžete obětovat a spustit všechny ty Zulaport, Cutthroaty a všechny tady, no výborný. A druhá věc, že to je výborná obrana proti Wrath of Godům, takže tímhle jsem plošným ničením, že jo, prostě dostanu minus x, minus x, no to všechno mi to umře v pořádku, na end of turn, tady 3-3 a nová armáda, kterou untapnu otočím. Myslíš 3-3 jako 3-3, 4-4 v podstatě. Jak no protože si zaplatíš tamhle z toto, uděláš si 3-3 a 1-1. No. Tak. Ale uděláš si v podstatě novou armádu, to co říkáš ty. No. Tak a co náš ten bílej, ten zase hezký obrázek. Jen řekni, co si o tom myslíš ty. Je tak zkouška normálně u pana profesora. Exil, another target, jo, no klasický blinkovač, monastery, ježišmarja, to zase bude, tamhle si to vrátím, tamhle si to vrátím. No, blink. Blink, normálně na nožičkách. A škoda, že to another, no. To by se blinkoval sebe, tak to ne. To bych v žádném případě nechtěl, ale ta karta, zaprvé, te potvora jde tapla. Takže když si necháte něco obrátit jednu potvoru, no, tak ten vám ji schová, ona se vám vrátí, přijde vám do tapli a vás projedu, tak to je strašně super, to je první. Za další, všechny come into play efekty. No. Siege Rino znova, prosím, útok Siege Rinem, výborně, a ještě blinko, no, takže jako ještě 3 životový rozdíl, výborně. Zautočím Wingmate rokem. Ty jsi odpověděl tím, co tady máš na tom tady, to všechno ti něco dělá, když to přijde, že jo? No, tak toho ne, protože ten... Tam je cast, jasně, je cast. Sorry, to jsem si teďka taky uvědomil. Tam je taky cast. A tam je taky, takže jsem ten špatný. Ne, to chce opravdu come into play effect, proto říkám Siege Rino, to je mě první, co mě napadlo, když jsem viděl tuhle kartu. Mm-hmm. Sýžery, no, Wingmate Rock je fantastické, vy tím zautočíš, spustíš se tím ten raid sám za sebe a pak si ho blinkneš a on přijde do hry, sice teda za play to už byl, ale předtím, ale tomu dostane 3-4 token jako nádívkou. Jasně, s něčím navíc, no. To je krásný. Klasický monastery blink a na nožičkách, že jo, to jako... No a ta třímaně 3-4 je krásný, poměrně celá výkon. A ještě mi to super přijde, že tam ta divnomana je až v tom použití, ano. To znamená, nikdy, i když si nelíznu tu barvenou manou, tu divnou, pořád tak mi to hraješ. Nebude smysl, a pěkný poměrce na výkon, to tělo je pěkný. No to, co jsme říkali u toho zeleného, že jo, za 3 many 3-3, tak v některých basic setu bych si to zahrál normálně, kdyby tam nic nemělo napsané. A ještě řeknu poslední kartu, která s tím Eldrazi displacem je neskutečná. A je tam nebo tam není? No, ne tady v edici, je ve standardu. Je takhle. No, co myslíš? Já nevím, to je... Stojí to x a x a strašně se to hrálo. Hangarback Walker. To je ultimátně dvojná soupeřová Hangarback Walker. On se ho schová, vrátí se mu 0-0 na shledanou. Soupeřu Hangarback... Tam je target creature, tam není you control. No, asi ne, no. Teda asi jo, tak to chci říct. No, jako, to prostě... Že je prostě zabíjení na Hangbarka. A všiml jsi? Šel dolů čelče, já jsem si říkal, proč? To není kvůli toho, to je tím, že se změnila ten standard dost hodně a už se nehraje, tak se hrál, když byl na Origins. To je pravda, no, a tak jako... Jo, takže výborný karty, krásný, pojďme dál, že pak máme toho hodně co prohlížet. Fakt? Ano. Tak o tom se nebavme, to je dobrý, to červený... To černý taky a to třetí taky, že? To brutální, a to taky a my jsme tady jedna minule, z nejdražších Uncommon, jasně, souhlasím. My jsme tady minule řešili, že v té dvojky odcyklovali některé levné sweepery. No. Že prostě chybí
3 damage to all, že už je jenom to červený, že chybí infest. No. Takže nám vrátili infest pro by Flying Tendrils, to je prostě infest, to je předtím místo toho scry, teďka to remove za Remove Exile na ty karty. Dokonce bych řekl, že tahle karta mě připadá ještě silnější než tím předchozí, tím removem. Protože já si vzpomínám na nějakou pasáž třeba z Modernu, a dokonce tohle karta bych řekl, že má modernový potenciál. Na Modernu se hrajou, mi vypadlo, 3-2, dostanete dva životy, opustí hru, vrátí se, 2-1, jak se to jmenuje? Já nevím, já teďka zrovna přemýšlím o kartě, která mě vadila na limitedu, o kterou tím tady obejdeš. Tamto, že když to zemře, tak ztratí život a teda soupeř ztratí život i přibyde život. No, tak to je to, co nehraje na limitedu, se hraje na standardu taky, že? Zlatou chasru. No, tak na celý den balíček s tím zlatou chasru, tam prostě, toho je spoustu, tak tady to všechno vezmu tady do té zahry. A ty jsi řešil? Bílo-zelená bytost na modernu 3-2, přijde do hry, dostaneš dva životy, když umře, tak skočí zpátky do hry z -1, -1, že to nám... To je Kitchen... Kitchen Things, kitchen jo? Things. Tak tady to dál remove ze hry místo toho, takže všechny tyhle ty efekty různý. Ano. No, takže... No, jasně. Super. Dobrý? To červený je brutální. To je červený neskutečný. To bude se vrát, ty pyroklasmy budete spouštět znova s příchodem vašich drahých vašíků pro jistotu ještě jednou, aby se to vyčistilo. Jo. A akorát my jsme dneska vedli debatu, jestli to dát do Ergatronu místo pyroklasm nebo ne. Co si myslíš ty, když už jsme tak u toho, jsme se dotkli? No, tam mi někdy přijde, že ta jedna mana je tak stěžejní, že taky se to chce to zkoušet. A co toho zkoušejí, ale ti Japončíci, Američíci. Já jsem se minule díval na nějaký Star City Games, kde ten borec měl pyroklasmu na ruce a umřel, protože to ani nestihl. Jako ano, ano. Já si to taky myslím, no, že ona ta pyroklasma, no a tam to je... Poslední? Tak ti mám říct, jako tak dáváš dobrý karty, tak dej tam nějakou špatnou taky někdy. To bys řekl, tak to ne konečně. To ne konečně. Já jsem dal jenom dobrý karty, to je právě to hezký karty, když je plná dobré karty. Exil, toughness 1, power toughness 1 a méně. Zabíjí to Jace. Tře? Zabíjí to Jace. Ano, Jace. No. Ty říkáš ta Jace nebo ten Jace? Možná to Jace. No to Jace. No a zabíjí, no, tak do Exilu nazdar babi. Hangára. Ano. Kudák Hangar bylo mi dostal zase jako další dostal kolo. Dardu. No, takže bude spousta tady těchto efektů. Za druhé to counter je Sorcery, ať je to Dures, ať jsou to různý typy vrát, ať jsou to, myslíte, že Sorcery je samozřejmě magicu hodně. A v nejhorším, ta třetí skupina je jasně nejslabší, ale vždycky, i kdyby to prostě nedělalo nic, tak minimálně dostanete 1-1. Tak si dáte rampu. Pojďme dobrý. Rampu 1-1. Dobrý, jdeme dál, ať to nenatáhneme na hodinku. Jdeme? No, myslím, že stejně natáhneme, pojďme dál. Ale nenatáhneme. Out of, zajímavé, že není černý, že jsou čtyři, ty jsi říkal, že se ti nejvíc líbí modrej, já jsem ti ho tam nedal. Fakt jako, není ten černý? Já jsem to tak jako dokonale neto, no. Ne. Ale já si myslím, že všechny mají něco do sebe. Já jsem to tedy přehodnotil, protože, že jo, zelený jasně, červený ty blesčík. Zelený to je pondr? No jasně. To je pondr to je neuvěřitelný. Jestli to je jako, prostě ta karta se blíží pondru, stojí to jednu manu, hledá to, jo? Samozřejmě nemůžete říct cokoliv, má to nějaké restrikce a to. Dneska jsem si při nějakém čtení uvědomil ještě jednu důležitou věc. Ta karta vždycky má důležitou ten coming to play efekt, ten zbytek je takovej nic extra, vždycky to nějak spolupracuje s Planeswalkerama, už to nic výrazného nedělá. A možná ten delay trochu víc, ale ostatní jsou teda fakt smetí. Ale dneska jsem si uvědomil, že ta karta je výborná obrana na Dromokas Command. Dromokas Command říká sacrifice is an enchantment, a vy když si dáte nějaký silk rap nebo prostě něco, co nechcete, aby vám obětovali, a vždycky to musíte obětovat, protože enchantment člověk hraje jeden, tak tady tohle se tam položíte, to je super, a ono to spolkne ten Planeswalkerovou efekt, protože ten coming to play už jste udělali. Ano. Jo. Takže ten nesmysl, který to vlastně je tam jenom tak jako... A ve se podstatě jako ti ani tak nevadí, že jsou to legendárky, že jo? Prostě to tam budeš pálit, tak když to budeš hrát... Když budeš hrát, když to se nic nestane, že to, tak to tak přijde. Ten coming to play efekt je důležitý, to, co jsme udělali. Mně v moderním standardu chybí dvoumanový blast za 3 damage, jenom ten, když máte ty draky. A teď je to pěkný, tohle je fajn, je to lepší než... To tam máš uprostřed. No, tam dál, jako no. Ty tokeny mi přijdou trošku drahší, že to jako stojí to 3 many, není to 2, když to člověk porovná s Razzy Armem. Až si možná báli toho, že si dáš jeden loyalty counter víc. To je hodně. No to je právě, že to je hodně, víš. To je proto ostatní dělají takový nic extra, tam to něco dělá, protože třeba to zrovna, když už zmíněný Jace na jednou místo 5 counterů má 6, a to znamená, že můžete dvakrát použít a už, ten efekt s tím spellem extra. A to je a zrovna bílá má hodně dobrý plans volky, že asi si budeme říkat. No.
A nebo zahraju Gideona, udělám krusádu a zůstanu na stole. No, takže prostě to, tohle jo. No. Ale jinak ty karty jsou fakt pěkný. Jo, no, souhlasím s tebou. Jedeme dál. Mm-hmm. Co jsi nám tady chtěl říct? Jako legendy, jako do VDHčka? Nebo... No, to bílý mně připadá teda hrozný, za tři many, 3-4 je strašný poměr, že to najde ally, mě teda žádný moc dobrý ally neznám, tak no, možná... No, ale hraješ pětibarevný, přesně tak. Viděl jsem EDHčkový kluky, kteří si byli nadšení, protože kdo chtěli hrát ally, a tohle je kapitán do ally, který ano. Vám umožní hrát všech pět barev. Souhlas. Takže díky tomu možná ano. Ano. To druhý. Poměrce na výkon. Ano, dvě many, dva, tři, dead touch. Wow. Už jenom nic, že jo? Wow. Už by zase nic nemuselo přesně. Být. A zase ti to něco dělá, ty brděle, ale jako už by mohli končit s tím. Bytosti kolem můžete obytovávat na životy, když vám něco zabíjejí, tak prostě to můžete sežrat na životy. A v momentě, když se dostanete na 30, tak to je neskutečný. To potom dělá z každé vaší bytosti Maelstrom Plus. Mm-hmm. Od Indicate, nebo to nazvat. Já, souhlasno, tak tam... A to? Co si to myslíš? Co? O tom Merfolkovi. O tom Merfolkovi já si to jako na EDHčku dokážu úplně v klidu představit. A jenom na EDHčku? Zatím jo. Podívej, budu mít 4 many, to je ještě na koncerty zcela běžná záležitost. Mm-hmm. Zahraju tohle a zahraju další. Lightning Bolt. Zastřelím soupeřovou potvoru a můj Lightning Bolt je 3 damage druhé kart. Teď to můžete zabít, jestli chcete, už jsem na tom kartu vydělal. Viděl, no. On zabije kartou svoji tohle a já jsem Lightning Boltem zabil jeho a já jsem plus kartu. Jo, no. Myslíš si, a modro červená jsou. Když jako tak už zkoušeli tamhle takové ty hrubé texty, tak si mohli ten text vynechat, ten co je dole v těch uvozovkách, mohli mu tam dát třeba flying nebo něco takového. No ještě nebo takovýhle nějaký. Jo, jako ještě něco. Jako, ta karta je výborná, no a pak samozřejmě pak jsou takový ty zvláštní formáty magicový jako tajný lídr z něho se jmenuje, tak tam to musí být teda Iber ta karta. No, a tak ten prostřední asi taky Iber. No, taky Iber, ne? takže jako pro tyhle formáty samozřejmě, kdo má rád tyhle různý alternativní, tak ano, ale zrovna si myslím, že ten Merfolk může být hodně dobrý i na klasické konstrukty. V příští sadě vám řekneme, že stojí 9 korun, no klasika. No, a že něco, co stojí 15, jsme minuli. Tak trošku jsme to jako přeskočili, jako, a protože jsme chtěli ušetřit a náš obchod, že jo. Tak jdeme dál. Co Medlandy? No tak vpravo je nejlepší, no. No, Wandering Fumarole. Jo, Fumarole. Je pravda, že ten modročerný dokáže velice dobře vyčistit stůl a pak to dokáže uklidit velice rychle. A nebo když už teda víte, že soupeř tam disponuje Lightning Boltem, tak ho šmidláte za jedna nebo... A je to fajn. Červeno-bílej mi přijde, že vždycky má v late gameu všechno vyháže a zůstane mu mana a neví už co s ním. A tohle je pěkný teda jako sync, kam to mám dát. To zeleno-černé jsem viděl, že se lidi hodně těší, že jako 2-2 detač. Mně teda přijde, když si to vzpomenu, na Boardwalku, kde to mělo za stejné castingo, bylo to bílo zelené na to 3-4 reach, tak to jsou úplně jiné čísla, ale dobře, dejme tomu. V každém případě prostě je to fixace, to je jedna věc, která je super a Manwendy vždycky. Ale nedá ti to renoutovou manu, no. To je dneska postih. No. Jako jo, ale tak jako je pěkný, že se snaží vymyslet zase jako kdyby, nebo doplnit ty landy, které tam byly. Tak oni to avizovali, že? Oni říkali, že v první jedné se budou dvě. Která ti z těch tří přijde jako tobě nejslabší, srdci nejvzdálenější? Červeno-bílá, ale to je mým založením, já tu červeno-bílou hraju prostě málo. Já s tebou souhlasím, já jsem na tom úplně stejně. Tak jo, jdeme dál. Uh-huh. Co Blazewalkři? Čandřička mi připadá nic moc. Fakt? Uh-huh. To je Lightning, položíš 2x6, 2x3. A chceš to hrát v čem? Nevím. No tak jako, tak ber si teďka, že bys měl ten červený balíček, že bys měl teďka s těma avotama. Chtěl bys to 6 many, to dál nemusíš číst. Chtěl bys si to tam dát? Ne, to stojí 6 many. No, ti to říkám, tak v čem to chceš hrát, mi řekni. No tak já si myslím, že se může stát, že bude nějaký úplně nový deck. Ale jich bude hodně. Já říkám, ne, on říká, ano, takže víte, po kom si máte dát ne, to. Teď samozřejmě ta karta, máš pravdu, takže ta karta jako Planeswalker za 6 many musí zatraceně něco umět, Elspeth. Zatraceně něco umět. Ano, typu Elspeth, která se ubránila sama, vyřešila celý stůl a ještě zabila proti hráče a ještě měla vrata. A tady dáš plus 1 a dal si 2-3 jedničky, které tam ani nezůstanou. No to je to 6 damage do proti hráče. Tak. No ale tak jako v okamžiku...
Město se mi spíš přijde dobrý, jako že teda můžete si líznout celou ruku. Jo, ano. Znova. A když už teda, tak a to je klíčový, je ta třetí schopnost, protože on přijde a je schopný uklidit stůl. Ano. To s tebou souhlasím, za šest mám, ale znám lepší klízení. Ale nemusí po ní potom klízení zůstat na stole, jo? Ano. Samozřejmě ten stůl může být plný trojmanové, teda tři trojek a dva dvojek, tak pak samozřejmě tam zůstane po něm na stole. Na limitéru si to zahraju, přátelé, v klidu. No. No. A ten druhý? Misa se mi zdá kvalitativně o dvě patra výš. No a to je zase způsobené tím vlastně kostem. Ano. Já s tebou naprosto souhlasím. Dám si kolik bylo v Magicu třímanových Planeswalkerů? Bylo i dvoumanových, že? To byl nebyl Tybalt. Tybalt a tady to, ale Tybalt nic neuměl, že? Co si budeme říkat, tady toto dáš, prostě dáš ti tam plus jedna, on ti nepřijede, dáš si zase plus jedna, k tomu si dáš nějakou další potvoru. Že plus jedna, token plus jedna, to vypadá jako nejlepší efekt. No, a pak si dáš, odsukruješ v okamžiku, kdy to ztratí ten soupeř ty útoky. To je teď, že to... nechci hrát ve třetím kole na třech manách. Já to chci to jako představit, že dám jednu manovku, dvou manovku a tohle mě připadá nic extra. Ale připadá mě krásný průběh, je end of turn, secure the wastes, untap tohle, jo? plus jedna ano, všem mojim patronám. Ale jakože když projde prostě nejhůř, tak si to tam dáš, protože víš, že to prostě tě ochrání, že? Víš, jakože ten soupeř tě tlačí, vím, že se on nesouhlasí, že... 0-1 plant nikoho nikdy neochránil. Ne? Tak jako když to nemáš trample, tak to nic neumí, ne? Tak jednu dobře, tak jednu by to zastaví, no. A mi to přijde zase 0-1 token. No tak zase nebude hrát asi po křivuli 1-2 toho, že jo? No je... Jako, a za tři many, anebo... Když dáš, jako prostě, i když to dáš v pozdější fázi, to pořád něco umí. Budeš tam mít tři potvory a dáš ti tam ty country. Já jsem asi zíčkovaný Jasem a Gideonem, já si nemůžu pomoct, promiň, jako mě to připadá oboje dvoje jako hrozný smetí. Jo? No tak vidíte, tak mu smetí a jdeme dál. Ne, tak Jace a Gideon jsou někde úplně jiné než tyhle vytrty. Ano, to já nezapravdu, tak a já jsem říkal, že tohle je to až dvě patra nad tím a Jace máš, že tyhle, kde se mám dívat, tyhle, jako jo? Tak jako dobře, já s tebou souhlasím. Dobře, tak jo, pojďme dál. Různé, no, nevím, co jsi chtěl říct, jako, že to je... No, já jsem došel... Různé nebo hrůzné? Já jsem došel v tom seznamu těch zajímavých karet takhle a byl jsem prakticky na konci. A pak jsem všichni jednou projížděl spoiler a říkal jsem si tady tu poslední tři karty, který bych vám chtěl ukázat a který si myslím, že ale není už kam zařadit, tak bych mohl ty slidy rozšířit na 4, to by se nám tam nelíbilo. Tak máme máš krásného ten. Nového RDHčkového toho, ne? Nemůžeš ho hrát jako RDHčkového mistra? No to určitě můžeš, ta karta je vynikající, je to 4 many, 3, 4, lifelink. Ano. Dostáváte bytosti, s Grave Pactem. Posilujete bytosti. S Grave Pactem. Ty nevím, co dělá Grave Pact. Když ti odchází potvora, tak soupeř musí sacrifice na potvoru. Aha. A ještě tím pádem zase dostanu dalšího. Ano, ty dostaneš dalšího. Pořád. Ale nevím, jestli na Grave Pactu, teda to nevím tak z hlavy, jestli tam není taky něco non-token. Zase jako nekecám. Ale vím, že prostě jako kdyby něco tam... Jo, tak děkuji, něco určitě. Mě to tak napadlo, jenom já to vidím tu kartu poprvé, jo, takže... Je to, můžete brát jako takhle... Je to pěkný poměrce na výkon, hodně toho umí. Tuhle kartu bych určitě v tom seznamu těch zajímavých věcí nechtěl mysnout. No. Co, Goblin slepej. Ale tak já ho v Goblinech nechci hrát. No tak tvoje legáčkový goblini asi pětimanový casting cost chtít nebudou, když chtějí pětimanový casting cost, to jsou kiki jiki nebo co to, který ukončuje hru, ale tohle je pro mě standard karta, která ano. Se hrát bude, protože prostě to zahraju si zdarma blesk, zahraju si zdarma, teď tady za 3 many 2 damage to all, tak to vidím. Mě samozřejmě jako na standard, Jeskai Charm. Jasně. Jako na ten standard asi jo, je to promo, bude to mít 7 korun. Asi čo to má, no, ale je to karta, která se bude hrát podle mě v tom standardu. 4-4 menej za 5 není špatný poměr a má to meračku. A to tělo prostě není to stěžejní, to, že uděláte, hrajete dva spely zabijete něco a zůstane vám to na super. A co ten counter spell? No, není to nějaká... A dovedu si představit situaci, no. Kdy zahraješ anticipačku a pak si to tady prdneš. Jakože soupeř něco hraje, hraju anticipate a kadru. No. Určitě, nebo v nějakém kandrovací bitvě, ano, typu bitvě, dispel on něco, já tohle nevyřešeno. Ano, vyřešeno. Určitě? Ano. Já si pamatuju Last Word. To nemělo ten text Surge, jinak bylo to Stotage. No. Hralo se to?
Hrálo se to. No, tak jako no. Tak tomu přidali surge a může to tím pádem jako druhý spell hrát pod sebe, ale tak lepší, že jo. No. Souhlas, no, takže 25 korun. Dobře. Tak co, jdeme dál. No a to je celý? To je celý? Ale mi to připadá jako pěkný seznam kvalitních rarit. Připadá mi to, že jsme se pobavili daleko více než u Battle for Zendikar. Ta sada se mi líbí víc. A to je menší. My jsme dělali, teda já jsem dělal anketu na upravka, a lidem se víc líbí podle posledních záznamů Battle for Zendikar. Ale mě srdce je mi blížší tady toto. Jo, tady pro mě se dá z čeho protože je to zajímavý. Něco to dělá, tamhle to dělá, pěkně to spolu, tady ty věci některé, jako kdyby spolupracují, že jo. Tak jsem přijde, tvrdil. Přijde flash, nepřidám si, tamhle si vezmu nejlepší kartu, zahodím, ty si pak někdy lízneš, možná jestli ho zabiješ. Ale ta sada bude pro mě zase trošku horší na limited. Tak jak jsem to předchozí tvrdil, vynikající na limited, průměrná na konstrukty, tak teď si myslím, že tohle bude průměrný na limited a vynikající na konstrukty. Souhlas. A na závěr musím to video se musí skončit něčím, co asi víme. Ty tam máš něco pušit. Ještě mám jednu obrázek. Jej, tohle, no. Tak já nevím, já jsem slyšel takový rumor, je možná špatný, ale že těch experiček tam bude poměrově víc. A není to jenom přání? Ale tak možná, že je. Dívej se. Podle mě tady toto zavádějí zcela úmyslně. Ty sady... Aby to zvýšili prodejnost. Ano. Ty sady dělají teďka slabší, než byly ty Clans of Tarkir a tím pádem chtějí pořád no, nalátat lidí. Že tam nedají fečky, to je jako jediný, oni prodali celý kanci kvůli toho, že tam byly fečky, ještě dneska nám chodí. Dragonci, takový karty nějaký nebyly, co tam bylo? A byly tam ne? Nebyly tam takové háčky? Jako Dragon Lordové, ne. A já spíš jako... Já zkusím sformulovat myšlenku. Mně prostě se líbí, že ty jsem to vysvětloval minule, tady každá ta země má dost peněz, když si rozbalili jste si z předchozí edice Polluted Deltu, tak prostě je to 6 až 7 tisíc korun, to se nám tady v obchodě stalo. Tak Dvakrát, no, takže ti lidi mají radost. Mají radost, přesně, tak jako o to jde, že tam, když jsi kdykoliv rozbalil nějaký dobrý relo, tak si řekl, jo super, ale tady fakt ti lidi skoro lítají až ven a chlubí se kolem jdoucím. Samozřejmě ty si vybral ty z nejlepších, že jo, jestli je strip minu asi nebudeš chtít moc. Ale zrovna ale vintage lidi mají tendenci si pimpovat ty balíčky a myslím, že budou mít tendenci si... Bude časem to, co si budeme říkat, chcete-li být... vydělávat peníze na Magicu, tak si to tady to skupte a prodejte to za 5 let. Jestli chcete vydělávat. To jako, co si budeme, že jo? My jako obchod, my to protočíme, my jsme rádi za 10 korun na každé kartě, že? Ano, šte? No. Ano. A v určitě teďka já jsem musel poslouchat. To ti porostlo, že jo? Tak to bude mít kolik 2,5-3 tisíce, no. No a Wastelanda bude brutální, co si budeme, ale obrázek je mizerný. Obrázek je hrozný, no. To vám říkám hned dopředu. A ty filtry, to se hraje, že jo, na tom. No a tam jsou, a ty tam samozřejmě kardy 20, jo, takže ano. 10 filtrů, Wastelanda, Iofugin, je tam Ancient Tomba, je tam Strip Mine, a ty si říkal Dust Bowl. Forbid je asi nejhorší, Orchard. Forbidden Orchard, to se hraje na jedničce Boudou druidech, že jo. A hraje se to ještě v těch. Tektonik, když mi přijde, to nejslabší. Jo, mě to třeba ten Orchard nepřijde nejslabší. No, ale v každém případě prostě... Jo, ale vždycky to potěší. Ježišmarja, já jsem rozbalil modro-bílou Dualendu, tu novou, že jo? No. V tom Prairie Stream. No. Ale pořád jsem měl obrovskou radost. Je to prostě, je to tisící korun. Ale to bude mít, přátelé, vždycky minimálně tisícovka, jakákoliv, i ta Stripmina. A věřím tomu, že to půjde nahoru. Půjde. Takže to je, uvidíme. Pěkný konec, tady tohle z toho. Ale ještě to není konec, protože ty jsi chtěl teda nalákat noční prelease v sobotu 00:01, 2HGčko v neděli 11:00. Já očekávám. My 2HGčko my máme vždycky a tentokrát bych ho obzvlášť chtěl na něj pozvat, protože ten surge tam může být super a bude to zajímavý.
A já sám, a který jsem dvě hrajíčko nehrál tady, tak jsem ho tentokrát chystám a přijdu si ho zahrát. Přijdeš si ho zahrát, tam je totiž pěkné, jak ty karty úplně mění tu svoji hrací hodnotu. 2HG je úplně jiný Magic, 2HG není to klasický Magic, to, hrajete jinou, jinou hru. Each opponent lose, tak je to Zergut, to už se všichni naučili, že jako je to lepší a ono tady, ten Surge tomu pomůže. Jako kdyby tomu hraní a myslím si, že to je fakt úplně mění to ty, a tam ty baliky jsou, ten do toho hrál, tak víš, že jsou daleko brutálnější než ty, to, co je. Úplně jiné, úplně ale, jiné. Ale brutálnější, ano. Prostě ta síla, to jako kdybyste si postavili na 2HG dva balíky a s těma dvěma balíkama hráli s člověkem, který byl na klasickém, tak ho podle mě vydrtíte vždycky. Jo, protože jako fakt tam takhle vypadá. Těma interakcema, víc možností, víc kombojitní, to je... A z víc, většího půlu to stavíte a tím je to úplně... A je to prostě zajímavější. Rozhodně doporučuji. Tak jo. Tak jo. Mějte se hezky. Mějte se pěkně a loučíme se a u dalšího videa se budeme těšit. Arnoštek si už chystá další pravidlový koutek. Určitě a hlavně si užijte pre-release. Ať se vám líbí. Ať se vám líbí, ať jste kdekoliv. Naschledanou.